Ahojte, čaute, vítajte. Pozdravujeme všetkých fanúšikov motorsportu a F1 zvlášť. Je tu ďalší čerstvý, novúčičký, navoňaný Ice King. Lidičky, ahojte, som Števo Ajzele a na druhej strane linky vás pozdravuje Jozef Král. Ahoj. Hneď úvodom, áno, vieme. Písali ste nám a mrzí nás to. Vynechali sme jeden celý minulotýžňový Ice King, a dôvody boli celkom prozaické, pretože sú aj dôležitejšie veci v živote, ako je Formula 1, aj keď sa to nezdá. Rodina je na jednom mieste a zdravie je hlavne v dnešných dňoch. Veľmi dôležitý element. Viac vám už asi povie Pepa. No, som si práve říkal, že sme vynechali ten jeden týden, jestli budú ešte pořád umieť to moje ahoj. Tak som z toho bol ako nervózny. Tak snad som to nejak zvládnul, každopádně ten důvod toho vynechání byl ten, že jsem prodělal COVID, to znamená COVID-19 nemoc, ne úplně jednoduše, teda musím říct pravdu, takže vy, co jste to ještě neměli, tak se nebojte, určitě to zvládnete, a vy, co jste to měli, tak asi s tím trošku horším průběhem, tak asi víte, jaký to je. Musím říct, že teda jsem z toho ještě docela takový jako fyzicky vyřízený a hodně unavený. Každopádně už je to dobrý, což je důležitý, a doufám, že se to zlepší na těch 100% hodně brzo, protože pro mě absolutní utrpení je to, že necítím. To je šílený, protože samozřejmě mám rád jídlo a vůbec nic, to vlastně si můžu dát cokoliv a vůbec nevím, co jim. Teď už se to taky zlepšuje, tak rovnou zaťukám, ať už je to všechno dobrý a hlavně ať už se nás to vůbec dál nedrží a ať to zmizí úplně. Ja som akorát bol teraz, 17. krát sa znovu dať testovať, a áno, o tebe sa hovorilo, že si bol dosť bezcitný pilot, takže sa to prenieslo teraz do života. Som veľmi rád, že môžeme o tom pošpásovať, lebo 10 dní, my doma sme boli sami nervózni, a ty si bol úplne kaput a tvoja partnerka, našťastie malá Viktorka, je v poriadku, že? Ano, přesně tak. To bylo dobrý, že tam bychom ji mohli odizolovat, ale nakonec jsme to prodělali, jak já, tak Kristýna. Kristýna naštěstí měla lehký průběh. Já teda trošku horší, já jsem opravdu ležel celou dobu, takže to bylo dost náročné, všechno mě teda pořádně bolelo, ale teploty jsem neměl, nedusil jsem se, plíce v pohodě, takže to jsou takový ty důležitý aspekty, které naštěstí mě minuly, ale bylo to fyzicky hodně náročné. Chvála Bohu. Mimochodem Pierre Gasly se stal 6. pilotem, který takisto bol infikovaný covidom. Inak 6 z 20 v rámci F1, celkom vysoké číslo, vidieť, že to nie je žiadna švanda. A práve preto som rád, že je tu ten priestor, kde môžeme trošku pošpasovať. Pretože sa to patrí a pretože máme kopu paliva na sklade v garáži. Priatelia, ak nás sledujete, pozeráte v piatok, je to jedna vec. Ale v sobotu, to znamená, od soboty už iba 50 krát sa vyspinkáme a konečne to bude tu veľká cena Bahrajnu. Podľa mňa nič nebráni tomu, aby sezóna bola odštartovaná. No a v rámci tých 2 týždňov toho okna udialo sa množstvo vecí, ktorým sa budeme venovať. Bude to trošku taký freestylovejší navonok diel, ale máme tu veľmi zásadné témy, ktoré potrebujeme prebrať. A jednou z tých naozaj, že úplne najzásadnejších, je toto. Priatelia, predpokladám, že ste to zbadali. Ja ako nevýkonný podpredseda klubu Nespravodlivo plešatých mám k tomu takisto čo povedať, ale vidieť Sebastiana Vettela s takouto plešinou, ako testuje svoje sedenie v kokpite Aston Martinu, bola, myslím si, že riadna vizuálna facka. No rozhodně, jako je pravda teda, když já si vzpomenu, není to tak dlouho, co opravdu měl úplně v pohodě vlasy. Já si myslím, že téměř na konci ještě minulého roku. Ale mal tam takovou prehadzovačku. My jsme to avizovali, víš, v tom Nostradamovskom Ice Kingu jinak. Tak jako logicky já bejt. Asi bych si Head & Shoulders už nekoupil teda. Internet explodoval a ponúkol naozaj mnohé návody a mnohé vysvetlenia. Asi najpopulárnejšie je toto, naozaj jazdiť za Ferrari evidentne nie je sranda, Pepa, a povedzme si úprimne, že ty takisto jazdíš vo Ferrari. Vidím, že už máš taký jemnejší zostrih. Tak jako to mám naštěstí dobrovolně teda v tuhle chvíli. A je myslím si další důležitý faktor, co si musíme říct, že vlastně celý náš tým je poskládaný pouze z Čechů.
krom teda Itala, který s náma závodí, Matteo Malučeli, ale jakoby to je jezdec, takže o to auto naše závodní, tým Scuderia Praha Racing, tak se starají právě jenom Češi, takže já doufám, že přesně takhle nedopadnu, protože kluci fungují dobře, na rozdíl bohužel od F1 týmu, kde teda se není moc tomu čemu divit, že Sebastian Vettel ty vlasy nemá, teda no, lituju tyhle dva. Tady to je zase naopak, že jo? Tak když se daří, tak to roste. Pozor, pozor. Luis povedal, že začal používat nový šampón a ja očakávam, že poradí aj samotnému Sebastianovi a možno o rok, o dva budeme svedkami niečoho podobného, ale srandy bokom, pretože jednak ja celkom presne viem, čím si prechádzal Sebastian a čím si prechádzajú milióny mužov po celej zemeguli. Mimochodom, jedna z teórií hovorí o tom, že Sebastian Vettel podstúpil transplantáciu vlasov. Takže uvidíme v najbližších týždňoch, aj keď teda bavil som sa s jedným expertom, je to možné, ale myslím, že šiltovky ve jednotke sú taká bežná záležitosť. Myslím, že ďalším kandidátom je Valtteri Bottas, čoskoro, že by išiel na koleno. Ale keď už som, tak inak toto je tiež silné, s takým aktuálnym presahom, ale ja by som chcel aj apelovať na všetkých mužov, chlapov, ktorí majú podobný problém, lebo je to bežné. Priatelia, toto je môj životný vývoj. Fotka úplne na tom kraji s tou parádnou kravatou, to je 1.2.2005, moje úplne prvé vysielanie v televízii Markíza a v Teleráne. A potom postupne sledujete, čo sa dialo tými rokmi a naozaj poznám to rozhodnutie, ako vidíte, že to redne, mizne to, čo s tým, prehadzuješ, maskuješ to, kúpuješ si tabletky, elixíry, vodičky a neviem čo, vyhadzuješ peniaze, všetko je v hlave, naozaj treba sa s tým zmieriť a treba ísť ďalej. No, povedz, hele, povedz. Náhodou, ještě tak jako tak tím přemýšlím a koukám na to, nepotkali my jsme se u toho prostředního obrázku a pak to s tebou šlo už jenom z kopce? Není to ku mně? Dobré. Mimochodem, ještě je tu druhý point, že čo vlasy, ale aj s tým zrakom je to stále horší a horší, evidentne, ale dobre, nie o tom som chcel. Priatelia. Zase vypadáš nejlíp, zase sa to pořád zlepšuje, myslím si, že na poslední obrázku je to nejlepší. Pochvalte ešte vás poň do komentářů, samozrejme ženský, ne chlapy. Pepino, ty si pašák, ja ti ďakujem veľmi pekne a držím ti vo Ferrari palce, dobre? Aby si používal ten správny šampón, aby bolo všetko v poriadku. No, ideme do našej listárne, pretože ste nám opäť napísali množstvo virtuálnych listov na margo anatómie pitstopu, toho ostatného Ice Kingu a tam sa udiala, Pepa, taká vec, neviem, či si to uvedomuješ, že my absolútne narušujeme mravnú výchovu a dokonca vzdelanosť národov, pretože my sme posledný Ice King vydali do obeda, piatok a už to išlo. Marek Jedlíček, online vyučovanie počká, toto je prednosť. Pálo Suchán, bomba ponočnej super počúvanie, aj keď pôjdem zas spať o hodinu neskôr. Samo same G, flexibilný pracovný čas a Ice King není dobré kombo. Daniel Ubersax, a chalani, toto je F1 spása na konci týždňa, ruky, nohy boskávam. R32 by Paťo Golf. Moc sú dlhé tie Ice Kingy. Ťažko sa mi vysvetľuje vedúcemu, čo robím viac ako hodinu na WC. Pevne verím, že pozeráš len Ice King. Jana Stránsky, kvôli vám, chlapi, z P1 na P20. Nie. Keď hráš, to nie je naša chyba. Ty si gramblavý. No. Ale ešte veľmi pekne napísal Peťo Bartoš, že stále nemôže uveriť tomu, že také dlhé videá a žiadna reklama. To sa cení vidieť, že to robíte zo srdiečka. To sme veľmi radi, že to tak cítite. Máme tu zo pár otázok, ešte čo sa týka pitstopov. Michal Jochimek, když každý jezdec má svojich mechanikov, ako je to potom pri double pitstope? Tam treba odlíšiť samozrejme mechanikov, ktorí sa starajú asi o monopost a ktorí prezúvajú.
Přesně tak. A to jsme dokonce říkali, myslím si v průběhu toho dílu právě o pitstopech, že vlastně ta pit crew, jak se jim říká, ta skupina vlastně, která vybíhá před tu garáž, ta skupina mechaniků, která provádí ten pitstop, to je pouze jedna. Navíc ono se dopředu se musí hlásit, kdo vlastně je součástí té skupiny těch mechaniků a ta se nemění po dobu celého závodního víkendu a samozřejmě především při závodě vy už to nesmíte změnit. Za prvý je to kvůli tomu, že ty lidi musí mít nějaký konkrétní oblečení, protože vy nemůžete vyjít na pitlane například v kraťasech, nesmíte mít krátké šortky, musíte mít vždycky kalhoty, a nebo potom samozřejmě kombinézy, právě ty mechanici, kteří dělají pitstop kombinézy, přilbu, všechno je to nehořlavý a tak dále a tak dále. To je první důvod. A samozřejmě druhý důvod je, když se přesně dělají třeba double pitstopy, nebo i z toho důvodu vlastně tréninku, vy máte ten hlavní jakoby tu snahu mít tam jenom jedny a ty stejný lidi, protože oni dělají pořád stejný ten úkon a dělají ho perfektně, to znamená, že vy nechcete rotovat vlastně dvě posádky, takže při tom pitstopu je to po každý výběr právě z těch daných mechaniků z jedné strany garáže a z druhé strany garáže vy uděláte výběr a ten posíláte před tu garáž a ten se nemění, takže jsou to pořád stejní mechanici. Mm-hmm. Miroslav Tuma dáva takú pripomienku dôležitú, že pit stop je starý už viac ako 2000 rokov, ako nám ukázal Michael Schumacher a Jean Todt v dokumente Asterix a olympijské hry. Veľmi dobrý point. Pýta sa Martin Kratochvíl, ako je to vlastne s boxami pri juniorských sériách, že či používajú rovnaké ako v F1-tke, nie. Tam sú vlastne paralelné boxy vzadu za celým pedokom, samostatne je rozložená F2, F3 a oni potom sa len tak priebežne nasťahujú pre tie garáže F1 a aj s pneumatikami a potom šupito kopito idú okamžite späť. A Jakub Koláš, ešte jeden postreh, ktorý mňa mátal celé roky, že to je nepísané pravidlo, Pepa, keď prichádza pilot do boxov a konkurenční mechanici, boxy pred ním, dávajú na bok tie hadice. To je takový gentleman agreement, ale ani to není jakoby domluvený, nepísaný pravidlo. Je to opravdu jenom tak, že to je, že to děláte, protože jsou tam lidi gentlemani. A většinou je to i z toho důvodu, že vlastně vy za tu dobu, co se buď to dostáváte do Formule 1, nebo i ve Formule 1, vyměníte několik týmů, několik lidí a tak dále, takže nakonec vlastně ten paddock Formule 1, Formule 2, dá se říct ještě k tomu, tak je taková malá rodina. Všichni se tam znají se navzájem a vy vlastně víte, že tam prostě přijíždí někdo z těch lidí, který znáte a ty mechanice automaticky prostě se snaží trošičku to zlepšit, ten nájezd. Ale zase vidět, že když je třeba nějaká rivalita nebo už je vyhrocený souboj o titul, tak si zase všimněte, jak všichni na sebe koukají a nikdo ty hadice neuhne. Všichni to tam mají nachystaný a prostě hands off a čeká se, ať se hezky ten pilot tomu vyhne, ať ztratí prostě 2-3 desetinky na té trati. Takže někdy se to tak dělá, většinou samozřejmě chcete pomoct, ale prostě Formule 1 je někdy nekompromisní a i ty týmy můžou být. Chceme vám na záver tohto bloku velmi pěkně poděkovat, jako jste zareagovali na výzvu nakreslenia Ice King loga. Naozaj, došli nám desiatky návrhov. Pepa bol dosť kao, takže ešte to nestihol celkom celé naštudovať. Môžete ešte stále posielať, stále, neskôr to vyhodnotíme a minimálne už teraz je tam niekoľko naozaj skvelých inšpirácií, ale dobre počúvajte, je tu úplne nová výzva, čo sme si pre vás prichystali. Čo keby ste nakreslili okruh? My už sme tu niečo také mali, že najlepší okruh všetkých čias, opäť hore niekde vidíte link a chceme urobiť druhé pokračovanie. Pozveme aj jedného veľmi šikovného externistu z Banskej Bystrice. Ríško, čau. A urobíme špeciálny diel, kde samozrejme využijeme vaše návrhy, ale pozor. Ten víťazný, pre ktorý sa rozhodneme, možno to vyžrebujeme, uvidíme vo finále, ten bude umiestnený, a teraz ja to musím rýchlo nájsť, možno poznáte takú hru, že Engine Evolution. A to je taká celkom asi hravá záležitosť. Samozrejme, fotku neviem, kde som zapatrošil, to som celý ja, klasika. Ale Engine Evolution, ktorý si môžete stiahnuť do svojho telefónu, momentálne sú tam len motorky, je to od českého autora, takže veľmi radi podporíme tento projekt a bude tam
možno Ice King trať, alebo ako si ju nazvete. To znamená, že kreslíte ceruskou perom, v paintbrushi, fixkou, čímkoľvek, pošlite nám váš návrh na rovnakú adresu ako to logo iceking.quiz@gmail.com. Dole v odkazoch to ešte raz napíšem. Takže váš návrh vysnívaného okruhu, len vás poprosím, nerobte osmičky, prekrížené okruhy, s tým je trošku problém, ale dokonca môžete aj domčeky tam prikresliť a naozaj sa s tým vyhrajte. Bude špeciálny Ice King a potom možno váš okruh uvidíte priamo v hre Engine Evolution. Dobrá vec, nie? Pritakáva to. No, dobre som si vybral. Tak nebylo moc co k tomu říct, to bylo tak strašně dobrý a myslím si, že to bude opravdu fajn. Hlavně hrozně hezký, takže tam namalujte třeba i převýšení, aby se věděli, kde se jede do kopce, kde ne, ať je to takový trošku víc do detailu, kvůli tomu, že když by se to potom reprodukovalo do té opravdu reálné hry, tak ať vidíme, že se opravdu si tam po tom okruhu můžete zajezdit a je to výzva, takže to si myslím, že je opravdu fajn. Ak ma pamäť neklame, tak predchádzajúci víťaz bol náš verný fanúšik Matúš Papšo. On mal vtedy veľkú cenu Považskej Bystrice. On to tuším z Google vtedy tak nejak kreslil, premeral. Takže dajte si prosím lidičky záležať. Druhý diel najlepšieho okruhu všetkých čias a tešíme sa na to, pretože to bude určite veľká sranda. Poďme sa ale venovať teraz aktuálnemu dianiu, pretože za uplynulé týždne sa toho udialo naozaj viac ako dosť. Dáme si naše tradičné Ice King formulové noviny. Som dosť patetický. Tak poďme na to. Romain Grosjean pokračuje v kariére napriek hrôzostrašnej nehode v Bahrajne. Formulu 1 mení za IndyCar, ale má to jeden drobný háčik. Grosjean plánuje absolvovať len 13 zo 17 pretekov, pretože vynechá ovály, z ktorých má rešpekt. Okrem toho má takisto v pláne prezvoniť Tota Wolffa, ktorý mu v návale emócií minulý rok ponúkol testovaciu jazdu s dvojročným Mercedesom. O ďalší emotívny a možno aj trochu nečakaný návrat sa nám postará Juan Manuel Cora, účastník smrteľnej nehody Antoana Ibera zo Spa 2009 v F2-kách, utrpel ťažké zlomeniny oboch nôh, ešte stále krýva, potrebuje barle, ale napriek tomu podpísal kontrakt s týmom F3 ART, takže veľmi silno budeme držať palce. Ferrari sa na 5 testovacích dní rozložilo na svojej domovskej trati vo Fiorane. 7 pilotov odkrúžilo s monopostom SF71H zo sezóny 2018 viac než 1500 kilometrov. V červenej kombinéze sa okrem mladíkov Alessio Schwarzmana, Armstronga, Mika Schumachera a Kaluma Ailota predstavili aj Charles Leclerc a premiérovo aj Carlos Sainz, ktorého, a teraz dobre počúvajte túto historku, prišlo pozbudiť 7 fanúšikov. Po celodennom čakaní za plotom k ním na konci dňa prišlo servisné vozidlo, z ktorého vystúpil samotný Carlos a aspoň cez plot ich veľmi sympaticky pozdravil. Mali samozrejme úžasný zážitok. Ďalšia chuťovečka prichádza rovnako z Talianska. Pepa, dobre počúvaj. Po veľkej cene Emilia Romagna sa druhý ročník uskutoční so zaujímavým názvom, ktorý v taliančine oficiálne znie Gran Premio del Made in Italy Edele Emilia Romagna. V angličtine Made in Italy and Emilia Romagna Grand Prix. Niekomu musí už naozaj pekne hrabať. Stále nie je definitívne potvrdené, že Red Bull bude pokračovať s pohonou jednotkou Honda, ktorú si už po tejto sezóne bude spravovať sám. Každým dňom sa očakáva potvrdenie zbrazenia motorov, ale konkurenti v zákulisí ešte úmyselne naťahujú čas a nechcú ho červeným bíkom ani náhodou uľahčiť. Helmut Marko každopádne dohodu s Hondou potvrdil, akurát ešte nevieme, ako sa nový motor Hondy bude volať, ako ho premenujú. No a tu je nečakaná posila Williamsu. Po 20 rokoch sa do tímu vracia Jenson Button, nie však ako pilot, ale ako senior poradca. Pre mňa veľmi prekvapujúca správa a možno tým môžeme začať našu dnešnú rozpravu. Čo to podľa teba znamená z pohľadu nových investorov, majiteľov? Bude Jenson Button len nejakým maskotom, ťahuňom na sponzorov, alebo očakávaš tam nejaký reálny prínos možno s manažmentom pilotov? Lebo neklame si, Jenson Button žije v Kalifornii, má 2 maličké deti, občas chodí robiť experta pre Sky Sports,
Ale čo vlastne znamená táto funkcia poradcu, senior poradcu? No, mně se to docela líbí, popravdě musím říct, protože i když teda už jsem trošičku, jak se říká, zlomil hůl nad Williamsem, protože to už není Williams, nemůžeme to brát tak, jako jsme to brali dřív, dokud to prostě ten tým vlastnila Williamsovic rodina, v tuhle chvíli už to tak není a říkal jsem si, tyjo, tak to přijde nějaký rádoby investor, který do toho nalije peníze na rok, dva možná a potom pravděpodobně to pohřbí stejně, jako to dělal Kevin Coles nebo ve své době vlastně i Cyril Abitbol v Caterhamu. Tak jsem si říkal, jak to nechají jen tak dojít a ten tým potom skončí. A takhle se mi to docela líbí, protože vidět, že opravdu mají trochu tendenci ten tým nějakým způsobem zastabilizovat. A to, že tam přijde Button, když to na první pohled vypadá, že vlastně ta jeho role není nějak zásadní, tak paradox, já si myslím, že by jim to opravdu mohlo pomoct. A pokud oni mají dostatek kapitálu, a to samozřejmě nemyslím asi stejně peněz jako například Mercedes nebo Red Bull nebo Ferrari, ale aspoň nějaký volný kapitál, nějaký ty peníze, které by mohli nainvestovat do toho rozvoje týmu, tak Button je určitě správný člověk, protože když se na to podíváme, tak on historicky obrovský zkušenosti z Formuly 1 má. Obrovský zkušenosti z různých organizací, když to tak nazvu, protože to se nedá říct ani týmy, ale přímo organizace jako například Honda jako celá, vlastně jako celek ve své době jako tovární tým. Potom samozřejmě Brown GP, což už byl vlastně přerod do Mercedesu, potom McLaren. To jsou všechno takový týmy, které už jsou spíš jako organizace, že to není opravdu ani tým, takže on má ty zkušenosti s tím, jak se má chovat vlastně ta obrovská skupina a jak se tam vlastně strategicky k tomu postavit. Takže za mě je tohle podle mě zajímavý krok, který mě trošičku podpořil a zlepšil náladu s ohledem na Williams, i když, jak už říkám, pro mě to už Williams bohužel není a bude tam v podstatě jenom nějaký další tým, který už nemá takovou, to kouzlo jsem tam prostě ztratil, ale důležitý samozřejmě mít na startu co nejvíc aut a nepřijít o další tým. No, já jsem naozaj zvedavý, protože tá funkcia poradcu je taká vznešená a všetci spomínajú na Nikyho Laudu v Mercedese, aké to bolo úspešné. Už menej ľudí spomína na Nikyho Laudu v Jaguari, Nikyho Laudu vo Ferrari, kde to nefungovalo, lebo proste tam boli obrovské trenice, čo sa týka vedenia. Alex Wurz bol isté obdobie poradcom vo Williamse, dokonca mal na starosti aj pilotov a zabúdať nesmieme na Alaina Prosta. Momentálne poradca, ambasádor Renaultu lomeno Alpine, ale v minulosti Alain Prost mal aj takú funkciu v McLarene ešte v 80-tých rokoch, to tuším bolo, 96. pardon. A otázka znie, že aká je moc podľa teba toho poradcu, pretože Niki Lauda znel ako naozaj ten všemocný, ktorý keď je problém, oni mu to povedia, on to triezvo rozhodne, lebo on bol taký, nebabral sa s tým, alebo ako si ty predstavuješ toho Buttona, že lebo ja hneď prvá vec mne napadla, že to bude naozaj s tým svojim faceom, s tým vyžarovaním, dá celému projektu takú garanciu, že myslia to vážne a milí sponzori, nech sa páči, ste vítani. Tak to je první už ale super krok. Už jenom i kdyby vlastně tohle byl Button, tak to je vlastně to gro té myšlenky a to maximální, co by z něj se dalo vytěžit a hlavně to je to, co Williams potřebuje. Oni potřebují peníze a pokud někdo tomu dá tu jistotu, tak samozřejmě přijdou sponzoři, přijdou peníze a ten tým se může zlepšit. Takže už jenom pokud by to zůstalo u tohohle, tak je to podle mě skvělý a pokud by se to podařilo, ale já tam vidím opravdu víc, protože když se podíváme přesně na srovnání, ať už je to Lauda, Prost, tak to jsou podle mě lidi, kteří už vlastně jsou daleko od toho, aby mohli vlastně přenášet ty informace z jejich aktivních let. Tam už to vyloženě bylo o takovém tom ambasadorství, o tom, že si řeknou, nebo třeba Hamiltonovi přesně Lauda poradil, že to bude dobrý a že to vlastně ho v tom nějakým způsobem utvrdí a může tam trošku tahat za ty nitky v pozadí, ale ne v té struktuře toho týmu jako takového. Protože je to právě už takový, jak se říká, na tu dlouhou ruku. Už je to prostě dlouho let, co závodili a vlastně do té struktury moc nemůžou mluvit. Podobně třeba zase je to u Alexe Wurze to, že on nikdy nebyl v těch velkých strukturách. On byl vždycky takovej kluk, který je fajn, že někde něco řekne, určitě je šikovnej, má spoustu zkušeností, kouká teďka, že ho hlavně na tu bezpečnost, možná budou vytvářet tratě, což je fajn z pohledu závodníka, ale zase nemá tu autoritu, protože není mistr světa, nezávodil v těch největších týmech
a tak dále, a tak dále. Takže to je podle mě další takový jakoby ten úplně z druhé strany. To jsou dva úplně odlišné světy, kdežto právě Button mi přijde, že je opravdu tak nějak uprostřed toho. Protože on může přinést ty čerstvé informace relativně, které nejsou nějak jakoby 20-30 let mimo. Takže to si myslím, že je první věc. A druhá věc, hlavně myslím si, že co je u něj obrovský plus, je, že přesně on u Angličanů má obrovský respekt. Takže on když přijde, tak může vlastně vést ten tým. Tam záleží na tom, jak moc velký bude, jak se říká v angličtině, ten jeho engagement do toho týmu. To znamená, jak moc on se do toho zapojí. Jestli to bude opravdu jenom mám hezký obličej, čau, vyfotím se, odcházím. A nebo pojďme budovat tým, protože v ten moment si myslím, že by to bylo super, jelikož Williams nemá šéfa týmu, který by zažil vlastně dění Formule 1. To znamená, že vlastně ve své podstatě Button by tam mohl trošičku suplovat takového toho rádce, který bude říkat, pojďme tímhle směrem, tady musíš udělat tamto, tady musíš, tady ten ti pomůže s tím, aby si dokázal něco protlačit v pravidlech, tenhle udělá tohle, což všechno tohle Button zná. A to podle mě je jeden z těch klíčových faktorů, které on tam může sehrát, pokud samozřejmě k tomu dostane ten prostor. Než prídeme k ďalším správam, a máme tu samozrejme jednu kľúčovú a ťažiskovú, spoznali ste ju v nadpise. Čo ťa ešte tak zaujalo z tých správ? Grosjean, testy Ferrari alebo Red Bull Honda rokovania? No a Grosjean to asi nevíme, ve skratce, tam si myslím, že to byla poslední volná sedačka, která vlastně byla u týmu, který hledá partnera Dale Coyne Racing. To je prostě něco, kde oni nemají moc peněz, ten tým není nějak bůh ví jak úspěšný a v podstatě potřebovali stáhnout jakýhokoliv pilota, který přinese nějaký budget, který tam prostě zaplatí za tu sedačku, což Magnussen řekl, že v životě platit nebude za sedačku, proto ho máme vlastně v tuhle chvíli v IMSA v prototypech závodil, už šel 24 hodin v Daytoně, vypadalo to, že skoro vyhrajou, nakonec teda nevyhráli, ale jel moc pěkně, takže to byla jeho cesta, kdežto Grosjean teda se uchylil k té poslední volné sedačce, co v Americe je, uvidíme, jak mu to tam půjde. Spíš, co mě teda zarazilo a trošku jsem si u toho ťukal na čelo, je, že opravdu vytáhnul na Tota Wolfa to, že mu nabídli ten test Mercedesu. Já jsem si říkal, sakra, teď už jako, tak už to nech bejt, prostě pořád omíla dokola, protože bylo vidět, jak mu nikdo ten test nechce dát. Vlastně Haas ho s tím poslal regulárně do Haie, Steiner, ten by se mu skoro vysmál, ten by ještě nakopnul, mě přišlo nejradši. A on najednou šel a viděl, že nikdo z toho startovního pole mu to nechce dát a myslím si, že i Toto Wolf, když řekl, že teda dobře, když nikdo mu neposkytne to auto, tak teda Mercedes by to možná udělal, tak je to přišlo, tak to je úplně poslední možnost, vůbec nikdy nám nevolej, nebuď blázen a stejně ten Grosjean jde a řekne, že tam zavolá, jak kdybyste ho vyhodili dveřma a on vlez oknem, jako, tak je to takový strašně zvláštní. No. Jinak pak ty testy u Ferrari, to mně přišlo zase. Tam jsem si tak jako je tam vyskočil jako i ten vykřičník a zvedlej prst, jsem si říkal, sakra, protože má dva aspekty. Za prvý, jaký pneumatiky mají? Protože když se na to koukne, mně ta pneumatika připadá jako právě ta, která bude tenhle rok závodit. Jsou takový ty víc kulatý, jako jsem si říkal, kluci, aby to nebyla finta, aby Ferrari nedostávalo trošku nějakou podporu. To je první věc. A druhá věc, což je popravdě jakoby zase na druhou stranu spíš horší, je, že vidět, že si nejsou tak jistí. Vy nesmíte před tím začátkem té sezóny plítvat, tady to právě si všimněte, jak jsou hezky kulatý ty pneumatiky, takový právě to, co jsme viděli v těch vývojových gumách. A to by jim neprešlo, to by jim neprešlo. A tak Mercedesu prošel dokonce i test, normálně reálnej na závodní trati. Tak... Ross Brawn byl šéfom týmu, ano. To bylo silné. Jo, takže... Zase bych byl s tím opatrný. Já samozřejmě víme, že FIA by chtěla pomoct Ferrari, aby začali být nahoře. Takže proč ne? Prepáč, ale skočím ti do reči, lebo tu sa skôr viaže iná otázka. Dobre, pneumatiky vidíme, ale my nevidíme pohonu jednotku, ktorá je pod kapotou. Ako sa kontrolujú testy? Tak. Že? Po každý jinak, že jo, ale co je problém, nebo spíš jako výhoda pro Ferrari je, že to je jejich vlastní trať. Vy vlastně jako nevíte, co se tam děje a můžete tam mít lidi, kteří to kontrolují, ale prostě vždycky se to dá vymyslet. Ale tím spíš právě mě jakoby zaráží na tom ten fakt, což samozřejmě na jednu stranu vám to může pomoct, právě takovýhle test, že si vyzkoušíte, i kdyby to náhodou teda šlo, nebudeme úplně moc spekulovat, ale když budeme,
tak můžete si zkusit právě ty pneumatiky, můžete si zkusit nějaké ty věci, které vlastně jsou ty vývojové. Jenomže problém je, že tohle, když děláte, tak už samo o sobě je to známkou nejistoty trošičku. Protože když si všimneme třeba na Mercedes, když se podíváme, tak ta jejich filozofie je taková, že oni nechtějí dělat něco, co by vlastně nějakým způsobem narušilo ten vývojový program. Oni nechtějí vůbec v průběhu té zimy dělat nějaký test nebo něčím to narušovat. Prostě to jede do posledních dnů a těsně, úplně těsně před těma testama ty auta teprve vyjedou, vyzkouší se nějaká spolehlivost, obkrouží se to a to je všechno. Přijede se na testy a touto většinou funguje. Protože ve chvíli, kdy musíte uspořádat takhle velký test, teď tam musíte přivést ty vaše vlastně závodní piloty, takže všichni z toho jsou a všichni se chtějí vlastně podívat na to, jak dopadlo to testování ve Fioránu, místo toho, aby seděli u počítače a makali. Takže to jsou takový momenty, kdy právě mi to přijde spíš, že jsem si říkal, sakra, pořád je to stále nadále to stejný Ferrari, kde je nadále ta stejná nejistota, takový ten strach z toho, jdeme správným směrem nebo nejdeme správným směrem, je to dobře to, co děláme. To jsou asi takový jakoby první ty pocity, které jsem z toho měl. Samozřejmě je to asi plus pro Carlose Sainze to, že měl šanci svýst se vlastně s monopostem Ferrari a vidí ty procedury a to, co jak se vlastně jakoby to auto řídí, ale na to ještě bude mít docela dost času a navíc už se to určitě naučil v simulátoru. Uvidíme. Na toto sa viaže ďalšia taká mini téma, že už nám ohlásili niektoré tými predstavovačky tých nových monopostov. Prvý je zatiaľ McLaren, 15.2., to sa naozaj blíži. Mercedes 2.3. A veľmi trefnú otázku Marek Minárik na Instagrame naformuloval, že vlastne ako je to s tými predstavovačkami? Nemali by všetky tými predstavovať čo najneskôr? Čo ak tam konkurencia zbadá nejakú novinku a dokáže ju potom za 2-3 týždne nejako okopírovať. No tak ako to je s tými predstavovačkami v skutočnosti? To je práve strašná finta. Jako za prvý teda málo kdy vlastne, na co už sme si teďka za poslední roky zvykli a už je to trošičku taky přijde, že to je pro mě jakoby zklamání, je to, že málo kdy vidíme opravdu ten novej monopost. Nevidíme nějaký prvky z toho nebo třeba jenom vytáhnout starý auto s novejma barvama, což je takový jako dost neuspokojivý, musím říct pravdu. No a potom stejně vlastně fakticky ty, když ty představení jsou, dejme tomu 14 dnů nebo ještě třeba dřív, měsíc před tím samotným testem, tak opravdu na tom autě těch novinek je minimum. A většinou to jsou i věci, které třeba jste úplně neosvědčili. Vy je tam dáte, to auto vypadá jinak, teď všichni se tak drbou hlavu a říkají, ty jo, tohle je jinak. Ale vlastně v tom celkovém konceptu, aby to auto se propojilo a fungovalo, to tak poskládaný není. Je to schválně, aby to bylo právě trošku zavádějící pro ty týmy, aby vy jste vlastně z toho žádným způsobem nemohli čerpat a nemohli to kopírovat. Když už je to den před testama, tak samozřejmě už je to reálný auto, ale i tak většinou ty první testy, dejme tomu, když byla Barcelona, opravdu všechny ty testy, co se v Barceloně jezdily, teď to bude Bahrain, tak ty auta nejsou v té 100% specifikaci. Vy to tam dáváte jenom postupně vlastně. Nikdy to nedáte tak, aby ten balíček celý fungoval jako jeden aerodynamický 100% kus. To znamená, že stejně se to dává, když ty samozřejmě špionážní fotografové to fotějí, tak aby nebylo vidět, jak to funguje. To se potom většinou dělalo vždycky až Melbourne do Austrálie, se to auto poskládalo opravdu na těch 1000%. Dalo se to všechno dohromady a v tom tréninku prvním teprve vyjeli ty reální právě auta, které budou závodit. A proto se vždycky říká, nenechte se uníst testama, nekoukejte na výsledky z testů, protože tam stejně ty data nejsou tak relevantní, jako potom budou v prvním tréninku. Ja poviem úplne najkúzelnejší príklad. Takto pred rokom, vtedy ešte Racing Point predstavil nové lakovanie, to boli krásne fotky a pritom v skutočnosti to bol monopost, ja neviem, či F2 to boli, alebo niečo podobné. Následne mali tlačovú konferenciu, kde predstavili akože toto je ten nový monopost, v skutočnosti to bol prefarbený len 2018 a presne tam dali pár nejakých drobností a už všetci analytici, bude to rýchle nadviažené na svojho predchodcu a prišli testy, úplne nové auto, prefarbený Mercedes vlastne z toho vznikol, takže bacha na to. A ešte jedna pikoška, ktorá
žiaľ reflektuje opäť súčasný svet a gratulujem opäť všetkým, ktorí hlasovali za Brexit. Team Haas, jeho časť sídliaca v Anglicku, nie sú schopní naštartovať nový monopost, nový motor Ferrari, pretože inžinieri z Talianska nemôžu cestovať do Veľkej Británie. Takže celý február, únor, čo je veľká rana, samozrejme a ešte navyše pre takýto malý tím, pre nás, spotrebiteľov, neviem, niektorí z vás to už možno zistili, ak ste si objednávali knižky alebo nejaký merch z Anglicka, tak sa platí clo a nie maličké, takže gratulujem. Super, Brexit, perfektné, perfektne ste to. Už ste v bezpečí, takže držím palce. Ideme na tú hlavnú tému, pretože to je vypalovák. Je to telenovela, otravnejšia ako tlačovky našich premiérov, ale odpalil to nečakaný muž a to bol jeden z dôvodov, prečo si hovorím, že toto nie je maličkosť. V stredu Damon Hill, majster sveta z 96. expert, televízny a človek, ktorý nie je žiaden tliachal, tak zrazu dal status na Twitteri, kde povedal, že podľa jeho informácií Lewis Hamilton uzavrie dvojročný kontrakt a bude v ňom mať právo veta na výber tímového kolegu. Dnes už prichádzajú ďalšie informácie, ktoré hovoria, že nebude to priamo dvojročný kontrakt, ale bude to 1+1 s opciou, ktorú bude mať samotný Lewis Hamilton. Peniaze samozrejme nejako uhrajú, nechajú mu priestor na prílbe pre jeho sponzorov. Peniaze nie sú problém. A ani tá dĺžka kontraktu nás asi až tak veľmi neprekvapila. Ale čo hovoríš ty na právo veta, ktoré údajne Lewis Hamilton bude mať oficiálne odobrené Mercedesom? Tak ja som rád, že vlastne tohle je něco, co sme rozebírali už v minulým díle, kdy přesně jsem říkal, mně to přijde logický. Mně to přijde opravdu logický. To jsou věci, které my se vůbec nedohadujeme o penězích. Vlastně. Tam to není čistě o penězích. Ty peníze jsou ve Formule 1 samozřejmě až na prvním místě, ale když už jste mistr světa a držíte vlastně v podstatě celou Formule 1 dneska v hrsti, to samozřejmě myslím Lewise Hamiltona, tak držíte i Mercedes a už si s tím dokážete zahrát. Přesně tohle je to řešení. Vy nemusíte dostávat ten plat, vy dokážete dostat tolik sponzorů, když vám Mercedes dá jenom prostor, že vlastně stejně se vám ten plat vykompenzuje a tak dál a tak dál. Takže to jsou, peníze se vždycky vyřeší. To, že je to 1+1, to je v podstatě 2. To je jenom vlastně, dá se říct svým způsobem, výhoda zase pro Hamiltona. To, že on mohl říct, klidně můžeme udělat 1+1+1. No, to je ten prostor. Pestička. Tak, tak. Som zvedavý, ako sa to zmení, že čo sa tam, kde, ako... Čo tam pribude. Ale naozaj, a zároveň to 1+1 znamená, že Lewis Hamilton si otvorene poistí situáciu, že získam 8. titul, náhodou nebudeme konkurencieschopní a šup, pôjdem nahrávať nové pesničky, lebo žiaľ, myslím si a cítim to tak, že Lewis Hamilton neplánuje pokračovať v kariére so všetkými tými rekordami a náhodou sa plantať na nejakom 4. až 12. mieste. To je jedna vec. A druhá vec, hlavne především, ono to je ešte trošku inak. Respektíve, tam je zásadní si uvedomiť, že vlastne dneska ta situácia sa strašne zmienila. Ona sa zmienila s ohledem na to, kdo vlastne je motivátorem toho týmu. Pretože väčšinou, když sa na to podívame, tak lídrem tý organizace je právě ten tým jako takovej. To znamená, že Ferrari má F1 tým, který motivuje ty svý jezdce k tomu, aby podávali výkony. Protože nejsou stoprocentní, protože se musí zlepšit a tak dále. A pořád vlastně je to tou hlavní autoritou v té skupině je ten tým jako takovej. Jenomže u Mercedesu se dá říct, že vlastně za prvé je jasný, že ho podepíšou. Protože kdyby ho nepodepsali, tak je to možná, aby kdyby... Je to prostě George Russell, určitě skvělý pilot, ale nemáte tu jistotu, musel by se znova zabydle v tom týmu, nevíte, jestli dokáže odjet celou sezonu tak jako Hamilton. Já tomu samozřejmě věřím, věří tomu určitě většina z nás, ale je tam pořád to ale. To znamená, že určitě podepíšou Hamiltona, ale Hamilton je dneska v pozici takový, že vlastně on je ten lídr toho týmu. Tam se ta pozice a ta motivace vlastně otočila. A vy ve chvíli, kdy vy víte, že váš Bůh, když to tak nazvu, pro ten Mercedes samozřejmě dneska Hamilton je bohem, který jim udává ten směr, tak po jednom roce skončí,
tak jsem na 1000% přesvědčený, že většina těch lidí v té továrně je mnohem víc motivovaná k tomu, aby ten další rok opravdu to auto bylo zase tak dobrý, aby ta jejich práce, kterou odvedou, byla zase odměněná tím, že získají ten titul. Takže to jsou právě ty věci, které vlastně vy z pozice toho pilota najednou začnete nad tím uvažovat jinak a vlastně do toho kontraktu je chcete vzníst a zavíst hlavně, tak aby vy jste si nějakým způsobem, nechci říct úplně pojistili, ale vydobili tu lepší budoucnost, což je právě to důležitý, znát to, kdo teda bude v tom vedení té firmy v nadcházejících letech, kolik peněz Mercedes nainvestuje v nadcházejících letech, protože mu může říct, hele, Mercedes vám dává jenom 50% na příští rok, čau kluci, mizím, nebo si to s nima domluvte. A vlastně i Toto Wolff v ten moment má páku na to, aby odešel hezky do Německa, si sednou na ten board, na tu skupinu těch prostě toho vedení Mercedesu a seděl tam a říkal, hele, když nám nedáte ty peníze, které se nám dali minulý rok, tak nám odejde hlavní pilot a ten titul už nezískáme. Takže ona to je symbioza, to je prostě pořád je to taková hra ze všech stran, na to musíme koukat, ne jenom tak, že vlastně Hamilton dneska má horší podmínky, protože je to 1+1. Oni jsou vlastně možná i lepší, že? Mm-hmm. Ja som sa zamyslel nad tým, lebo riešime to už, dá sa povedať, že celé mesiace, celú túto ságu, že aký bol príbeh toho vývoja, že čo si asi tak povedali, dajme tomu, že v polke minulého roka, pretože vedeli, že kontrakt vyprší. Dal som si to takto do 4 bodov, počúvaj. Lewis si povedal, počkám, budem to naťahovať, zvýšim svoju cenu 7. titulom, však aj tak je pandémia a potom to podpíšem za ťažké prachy. Toto Wolff. Lewis, chceme ťa, ale počkaj, meníme teraz štruktúru tímu, bude výhodnejšie, keď to podpíšeme neskôr. Zrazu bác, prišiel šibnutý Sachir, George Russell. Čaute chlapi, som podobne rýchly ako Lewis, ale som o 50 krát lacnejší. Čo vy na to? A teraz, počkaj, toto mi napadlo a skoro normálne som havaroval s kočikom, že najväčší génius, dobre počkaj, najväčší génius tohto celého je Valtteri Bottas, ktorý vlastne to urobil úplne geniálne v tom Sachire. On si vlastne tou podpriemernou jazdou zvýšil šance na udržanie miesto v Mercedese. Čo je to tak? Úplne, že neskutočný paradox. A vraciame sa na začiatok a ja pevne verím, že takto. Je jasné, že ten status Damona Hilla je obrovskou rozbuškou vo fanúšikovských táboroch, pretože tá anti-Hamiltonovská skvadra je obrovská a George Russell si získal srdcia a hneď mnohí naznačujú, že proste Hamilton je po toto, ale mnohé zdroje zahraničné prichádzajú s informáciou, že to veto, ktoré údajne má mať v zmluve, nie je proti Russellovi, ale primárne proti Maxovi Verstappenovi. A to je úplne nový rozmer do celej problematiky aj s ohľadom na budúcnosť samotného Red Bull Honda v F1, takže tu som zvýšil obočí a hovorím si, a fakt. Ano, to dává ale smysl. Logicky to dává smysl, protože to riziko tam je, ale je to otázka. Protože samozřejmě problém je, že zase ta organizace je velká Mercedesu. Není to pouze tým, ale je to hlavně především to vedení Mercedesu jako takovýho. A dneska vlastně i, dá se říct, Ineos, dejme tomu teda. Ale na ten pořád má obrovský vliv Mercedes jako automobilka, protože samozřejmě ty obchody se nedělají jen tak. Je to samozřejmě tak, že Ineos je nějakým způsobem propojený s Mercedesem nebo zase naopak. Do toho tam máme čínský vedení v Mercedesu, takže on to začíná být docela slušný guláš a začíná to být hodně složitý. Pochopit ty struktury. Každopádně s ohledem na tuhle situaci je vidět, že už do toho začínají promlouvat ty politické struktury, které nerozumí Formule 1. A proto se prodlužuje doba vyjednávání s Hamiltonem například. A přesně proto tam najednou začíná být ten strach z toho, že by mohl přijít Verstappen. Protože to prostě přijde člověk, který kouká na Formule 1, vybere si nejzajímavějšího pilota z Formule 1, který vlastně Max Verstappen dneska je a řekne, a proč tady tak pro nás nezávodí Verstappen a máme tady Hamiltona. Až skončí Hamilton, já chci tady Verstappena. Protože vlastně není to rozhodnutí Tota Wolffa, který za prvý by tam dal Russella z toho důvodu, že je to talent, ale především, protože je jeho manažer.
Takže to jsou věci, které najednou tam začínají trochu pokulhávat a právě tohle jsou věci, které přesně Hamilton cítí a ví a proto si dává takovýhle podmínky do té smlouvy. Myslíte si, že by Verstappen Mercedesu pomohl? K čemu? Oni jsou nejlepší. Co by se to zlepšilo? Ono by se to mohlo jenom zhoršit. A to jsou věci, které vlastně si normálně ten běžný člověk vlastně tolik neuvědomí. Samozřejmě my chceme tu show, dejme tam Verstappena, Russella, mezi ně ještě Pereze, což je super, že se nám to potkalo v Red Bullu a myslím si, že bohužel kluci na to trošku dojedou. Ale... Nepředběhaj, hned se k tomu dostaneme. To je další příběh. Každopádně pokud pominou ty emoce, pomine takovej ten pocit toho, pojďme to dramatizovat a dělat show, tak když Mercedes nepotřebuje vůbec nic měnit. Oni vlastně ani nemůžou nic měnit. Proč by něco měnili, když jsou nejlepší? Takže to jsou věci, kde prostě Hamilton pořád racionálně nad tím přemýšlí a on je výborný taktik, on je chytrej ten kluk. Není genius, ale umí se strašně pohybovat v tom jeho prostředí, ve kterém je prostě jak ryba ve vodě. A proto si přesně vymyslí všechny ty věci. Proto dokáže ovládat i ty nejvyšší patra z Formule 1 toho managementu, tohohle všeho. Ty lidi mu jdou na ruku. On je prostě, skoro bych řekl, až vychytralej v tom prostředí a umí to, dělá to dobře. Ale v tomto treba povedať, že, a som rád, že si to spomenul, treba abstrahovať tie emócie, treba urobiť, že nádych, výdych a treba si položiť takú otázku, že a ja keby som bol v koži Lewisa Hamiltona, ako by som sa zachoval? Lebo tu je pointa, že on sa do tejto pozície nedostal nejakým zázrakom, ale potvrdil to na trati. Tí, čo mu vyčítajú, že sa bojí tímového kolegu, spomeňme si na rok 2007. Jasne, bol mladý, nemal čo stratiť. Mal tam Fernanda Alonza, potom svojich tímových kolegov plus minus zničil. S Buttonom to bola remiska. Rosberg ho raz porazil, ale inak je absolútne dominantný. A to, čo je podľa mňa najkľúčovejšie, ty do tej zmluvy dostaneš aj tak iba to, čo ti dovolí druhá strana. To znamená, že zmluva je samozrejme dohoda dvoch strán, je to win-win situácia, takže vo finále v tom nevidím nič zlé. Zachoval by som sa pravdepodobne úplne rovnako. Nie každý má také gule proste angažovať, že ja tu budem mať senu s prostom. A povieme si viacero príkladov o chvíľočku aj z histórie. Takže v tomto ja som celkom akože otvorený. Je ešte jedna možnosť, to naschvál, videli ste peknú prilbičku. Pozrite sa v Mercedese. Toto už mnohí aj zabudli, že vlastne na konci roku 2019 si Valentino Rossi vymenil motorku za monopost s Lewisom Hamiltonom. Hamilton sa tam aj zrýpal nakoniec, ako neoficiálne vyšlo, tak urobili takýto pekný model aj s ďalšími prílbami na Formula Store.sk. Takže podľa mňa to je celkom očakávaná vec. Vlna hejtu voči Hamiltonovi sa podľa mňa ešte zvýši, čo je asi celkom očakávané, ale na konci dňa asi on len mykne plecami a rátajú sa tituly, nie? Práve, to ja si myslím, že bude polarizovať to tak proste, ako polarizoval Schumacher, když je dlouho niekto na špici a dominuje dlouho, tak sa to lidem nelíbí, to je přirozený a akože já taky nejsem nějaký skalní fanoušek Lewise Hamiltona, ale prostě musím uznat tu situaci a to, jak on jezdí a hlavně, jak se k tomu staví pořád. Ve své podstatě to, jak to nazvat, to řízení nebo ty závody jsou jenom ta třešinka na dortu, ale myslím si, že on dokáže i všechno zatím. To auto, ten tým drží na špici, politicky to zvládá velmi dobře vystupováním. Je to na hraně, ale zvládá to dobře, některé jeho názory jsou samozřejmě složitý, ale v rámci té Formule 1 on se stal vlastně ambasadorem dneska Formule 1 po celém světě. To je všechno win-win situace, ať už pro Formule 1 jako takovou, nebo pro Mercedes, nebo pro kohokoliv dalšího. On prostě tvoří to jméno po celém světě a do toho to na té trati potvrzuje. Takže nedá se bohužel, nebo bohu dík právě z jeho pohledu vůbec nějakým způsobem o něm pochybovat. Ja som si spravil zoznam vlastne všetkých tímov, spravil som si tam hviezdičky pre zostavu 2021, pretože nám sa tam núka viacero brutálnych mikropríbehov a viacero pilotov bude na rozhraní svojej kariéry. A budeme sa o tom samozrejme ešte veľa baviť pred samotným začiatkom tohto ročníka, ale poďme ešte na tie zmluvné vzťahy a na tie interné záležitosti. V hore opäť nájdete link, ak ste náhodou nevideli Ice King o tímovej réžii. To boli naozaj skvostné príbehy niektoré v histórii. Ale
Veľmi často, ak sa povie o tom, že tímová jednotka, preferovaný jazdec, tak väčšine fanúšikov ako prvý napadne Michael Schumacher a zlatá éra vo Ferrari. A takisto s odstupom času vychádzajú na povrch informácie napríklad Eddie Irvine, ktorý navonok bol poslušný, urobil, čo trebalo, na rozdiel od napríklad Rubensa Barrichella. Ten prišiel do Ferrari, podpísal kontrakt dvojkový a zrazu si myslel, že sa niečo zmení, čo bolo strašne úsmevné a potom to nevedel predýchať. A Eddie Irvine v 99. Šumi si zlomil nohu, Eddie bol zrazu tímová jednotka, Ferrari oznámilo, že mu nepredlžuje zmluvu, čo bol akože v rámci toho majstrovského boja úžasný strategický ťah v úvodzovkách, ale Eddie Irvine potom s odstupom času priznal, že on mal v zmluve klauzulu dokonca takú, že keby on bol na trati druhý, niekto by bol tretí a Šumi by bol štvrtý, tak Irvineovou povinnosťou by bolo doslova spomaliť a prepustiť Šumiho na tretiu pozíciu. Čiže dokonca až takéto sofistikované veci tam mohli byť, nevraviac o tom fópa v Rakúsku, ktoré sa udialo s Barrichellom v poslednej zákrute, ale Jean Todt, Ross Brawn a všetci vždy argumentovali jednou vecou. Pozrite sa. Obaja piloti mali rovnaké podmienky, rovnaké monoposty, na začiatku sezóny mohli ukázať svoju rýchlosť. A ten Šumi bol vždy rýchlejší. Z môjho pohľadu táto istá rovnica platí aj v prípade Lewisa Hamiltona. Je to podľa teba fair, alebo dá sa tomu niečo vyčítať? Já si myslím, že to vždycky bylo fér. Já teda nikdy neviděl ani tu neférovost úplně u Ferrari, teda popravdě, protože samozřejmě bylo tam x závodů, kdy najednou Barrichello se cítil, že je ten rychlejší a chce to za každou cenu vyhrát, anebo kdykoliv v historii, když se na to podíváme, kde byly právě takhle nastavené ty jedničky, dvojky, tak ta dvojka, dejme tomu, když to tak pojmenujeme toho pilota, tak měl najednou jednou za sezónu nebo dvakrát, třikrát za sezónu z těch v té době 17 závodů, 15, tak měl příležitost najednou, že se říkal, tak já jsem super rychle, jenomže to je právě ten emotivní pohled na tu situaci, že my nekoukáme na ten, nebo spíš ten daný pilot v ten daný moment nekouká na ten celkový obraz toho vývoje té sezóny, toho týmu a tak dál, protože to není o tom mít jeden, dva nebo tři rychlý závody, kdy najednou vy se dožadujete toho, že chcete vyhrát. Vy jich musíte vyhrát sakra 15. Nebo minimálně třeba aspoň prvních 5 a pak říct, hele, i ten Schumacher je pomalejší jak já, když já vyhrál prvních 5 závodů, respektive třeba vždycky na konci toho posledního kola jsem ho musel pustit, ale já bych je fakticky vyhrál, dejte mi ten prostor. To se nikdy nestalo. Vždycky Šumi dominoval, to samý Hamilton, to samý vlastně, jako to byly ty momenty přesně toho, kde od začátku ty auta jsou stejný, není to tak, že chcete zpomalovat, vy potřebujete sbírat především body do poháru konstruktérů a táhnout obě ty auta nahoru, až ve chvíli, kdy teda vy potvrdíte pohár konstruktérů jakožto nejlepší konstruktér, což je samozřejmě pro ty automobilky to nejdůležitější, tak teprve dáváte tu volnost těm jezdcům skoro závodit a to taky ne vždycky platí, protože nechcete poničit tu pověst té automobilky, takže když by opravdu jeden z těch jezdců dominoval nad tím druhým, který byl automaticky psanou jedničkou, tak by se to prohodilo, ale to se nikdy nestalo a nikdy se to nestane, protože tu jedničku vy si nevybíráte jen tak, že přijdete a řeknete, bude to ten nebo ten. Vy prostě víte, který z těch kluků je lepší, víte to, protože to vidíte na těch datech, vy tam máte faktické informace, to je, když čtete z otevřený knížky, vidíte prostě, tenhle prostě v tuhle chvíli je lepší, tečka. A podle toho vyberete jedničku a od té doby většinou ta jednička se i tak chová. Z historie například tej, ktorú ja si celkom živo pamätám, Mika Häkkinen a David Coulthard. A David to spomína vo svojej knihe, že nech som robil, čo som mohol. Mika lenivý, ani testovať sa mu nechcelo a proste o desatinu dve bol furt rýchlejší. Na sklonku svojej kariéry Mika povedal, že David, ďalší ročník je tvoj a David to neposkladal. Proste Holt nedokázal prejaviť dostatočné kvality, čo sa týka samotného manažmentu pilotov. Spomínaný rok 2007. McLaren Ron Dennis to nezvládol. Fernando Alonso versus Lewis Hamilton titul bral Kimi Raikkonen. To je podľa mňa jeden z najokázalejších príkladov, kedy sa to dá vyslovene takýmto spôsobom domrviť. Takže ja napríklad v tomto nemám žiadne negatívne emócie, či už Mercedesu, Ferrari. Toto je tímová stratégia, toto je víťazná stratégia a za túto stratégiu my budeme oslovovať titul a tých 1500 zamestnancov dostane extra prémie, čo dnes sú takisto malé peniaze, keď si zoberiete nejakého inžiniera v továrni. V Mercedese to bolo, neviem, či 10-12 tisíc eur.
bola prémia, pokiaľ tým získal titul. Takže to sú také drobnosti, ktoré musia do toho zapadnúť. Poďme rozmeniť na drobné teraz skutočnosť v ostatných tímoch a hlavne ten spomínaný Red Bull. Pretože to je podľa mňa highlight nasledujúcej sezóny, ako na tom bude Sergio Pérez, 191 veľkých cien, druhá šanca v top týme, to McLaren to veľmi nevyšlo. Ako si ty vieš predstaviť tú chémiu s Maxom Verstappenom? No špatne. Nebo respektive super, že jo? Já si myslím, že tohle bude opravdu highlight sezóny pro nás, protože já opravdu věřím tomu, že Čeko bude super rychlej. Asi ne v kvalifikaci tak jako Max, ale v těch závodech on to prostě umí a jde si zatím svým. A navíc on nemá žádnou zábranu, co by ho v tuhle chvíli brzdilo od toho nějakým způsobem bojovat. On bude chtít předvíst ty svoje kvality, on takovouhle šanci pravděpodobně už nikdy nezíská v žádným top týmu. To znamená, že pokud teď je to takový to hop nebo trop, prostě všechno nebo nic. A když mu vyjde všechno, tak samozřejmě může tu svoji hodnotu zmnohonásobit. A nebo se stane zase dalším tím z průměrných pilotů, jako je Alex Albon, nebo bohužel i Pierre Gasly, který najednou vy víte, že nikdy nebudou těma mistrama světa. Už všichni se zaškatulkovali do toho, nezvládnou tlak. No dobrý, teď Gasly sice vyhrá v Monze, no ale nikdo z těch top týmů mu nedá prostor, že jo, do toho, aby šel zase za ně závodit, což je strašný, protože ten kluk určitě bude šikovný, není na tom špatně, ale spadnou do téhle tý skupiny a to se přesně nesmí u Čeka stát, on musí zabrat a musí začít bojovat a půjde do toho úplně naplno. No a Max Verstappen ten do toho nepůjde nikdy na poloplno, ten vždycky půjde víc než naplno, to znamená, že tohle podle mě bude highlight, který ale musím říct, že pro Red Bull je geniální tah, protože a jsem rád strašně, i když vůbec nikdy bych si to opravdu nepřipouštěl, že se to stane, od začátku jsem říkal, to je nereálný, tak že dokonec doktor Marko opravdu k tomu slevil, už je za to dostal dost peněz, jak už jsme říkali, ale že se to podařilo, protože Red Bull na tom nemůže být hůř, oni mají jednou za čas skvělý výsledek, jenom kvůli tomu, že prostě Verstappen to poskládá jednou, dvakrát, třikrát za sezónu, jenomže to je strašný. Takže vy tam potřebujete mít i toho Pereze, i kdyby měli prostě mít najednou 8 skvělých výsledků a z toho dvakrát se srazit společně a dát se tam, jak se říká, do huby skoro, tak taky přesto prostě na tom pořád vydělá Red Bull a budou víc na očích, bude to větší show a je to něco přesně takový, něco, co je přesně a la Red Bull styl, takže tam já si myslím, že to je dobře. Nevidím v tom ale dlouhodobou budoucnost něco, kdy bych si řekl tak, Verstappen, Perez, to je jasný tým, který teďka pojede na titul mistra světa a na pohár v konstruktérech ani prd. To prostě nebude fungovat. Oni by nemohli být jeden nebo druhý, aby opravdu to dokázali. Tak to se zvědavali. Akorát máš asi vyplej mikrofon. Nebo já tě neslyším. No, opatrně. Teď už jo. Opatrně, ok, opatrně. Naozaj s tými, že Red Bull pohár konstruktérov. Nostradamus, neviděl jsi? Fetelovú plešinu, kto trafil hneď, čo? Čo si ty myslíš? Inak, Sergio Pérez, naozaj veľmi zaujímavá postavička. Páčilo sa mi také prirovnanie, pamätníci budú vedieť, k Ricardovi Patrese, ktorý sa motal v F1 dlhočízne sezóny a potom zrazu dostal šancu vo Williamse a jazdil o víťazstva, o pódy a popredné priečky a svojím spôsobom aj o titul, ale nakoniec na ten Olymp celkom nedosiahol. Takže ten Pérezov príbeh v Red Bulle som fakt zvedavý a ja som hlavne zvedavý na tú chémiu, pretože odpaliť frackou, s prepáčením, Gaslyho, Albona a Kviata nie je problém. Ale, a ten status, ktorý Verstappen v týme získal, je naozaj obrovský. Ten Helmut Marko, ako ho tam kryje, to je sen každého vlastne pilota. Ja som strašne zvedavý na túto chémiu, na tento proces, ktorý, lebo Sergio Pérez versus Esteban Ocon, Pérez vie vybuchnúť a vie neuhnúť, by som až priamo povedal. A neviem si predstaviť, že by ho dokázali skrotiť v tom samotnom Red Bulle, pretože to je šanca, ktorá, on sa takisto to bude držať zubami nechtami. Přesně proto říkám, že si nejsem úplně jistý, že by někdy mohli získat ten titul, protože i kdyby ty auta byly stejně rychlí a ty piloti byli stejně rychlí a bojovali proti sobě, tak ani Max, ani Čeko neuhnou. To je zásadní problém. Proto vy v týmu vždycky musíte mít jedničku a dvojku.
aby právě ta dvojka kryla ty záda a dělala tam toho nosiče vody. A tohle jim tam bohužel bude chybět, protože, pardon, ono jim to bude chybět vlastně i při té strategii. Protože vy někdy musíte prostě to jedno auto obětovat, aby bránilo ty pozice, aby pomáhalo tomu lídrovi, jenomže oni oba budou chtít být lídři. A to bude pro mě začarovaný kruh, který, no, bude to zajímavá sezóna, já se na to fakt těším. No, teraz si mi opäť nadhodil, že vlastne kto bude jednotka, kto bude dvojka v týme. Ak ideme podľa toho môjho zoznamu, tak v Mercedese je to jasné, v Red Bulle papierovo je to jasné, vo Ferrari pravdepodobne tiež. Od Sainza sa čaká poctivá pozícia tímovej dvojky, nie? Aj keď v minulosti bol to pilot, ktorý bol veľmi natesno s Maxom Verstappenom ešte v Toro Rosso, ale byť prvý rok hneď vo Ferrari s pár hodinami testov doslova bude asi ťažká pozícia. No, akože áno. Otázkou je, že co očakáva veřejnosť, co očakáva Ferrari a jak na to kouká Sainz. Protože já si myslím, že minimálně z pohledu Carlose Sainze to nebude ta situace, že by šel do týmu a chtěl by dělat vlastně Leclercovi dvojku. Protože Leclerc nemá vybudovanou žádný pocit jako toho, že vy byste tam přišli a říkali si, že jak Sebastian Vettel, ten mistr světa, bacha, jo. Ten má ty zkušenosti. Leclerc je pořád jenom Leclerc, toho prostě nikdo neuznává, takže by si z něj sednul na zadek. Určitě rychlej mladý kluk, ale Sainz ho bude chtít porazit. To znamená, že myslím si, že ani v těch smlouvách, ani při tom vyjednávání nikde nezaznělo to, že by Leclerc měl být jedničkou a bude se čekat čistě pouze na ty výkony, který asi přirozeně já musím říct, že bych očekával, že opravdu Leclerc na tom bude líp než Sainz. Vždycky byl Leclerc pro mě větší talent než Sainz. Akorát někdy si myslím, že tyhle piloti dokážou překvapit, protože opravdu Formule 1, hlavně ty top týmy, nejsou vždycky jenom o tom maximálním talentu. Někdy to chce trošičku i další takový finty. No, já připomínám to, co ty si teraz naznačil. Charles Leclerc má úžasné renome na mladého chalana, mladý zabiják, ale v skutočnosti Charles Leclerc má na svém kontě dvě víťazstva. Jedno se zrodilo v Monze, na to netreba zabúdať. Samozřejmě nezabúdame ani na kvalitu toho minuloročného monopostu, ktorý podľa mňa, aj keď sa môžeme priečiť, už teda horšie na tom byť nemôže. A nechajme sa prekvapiť, ale moja hlavná otázka, že kto bude tímová jednotka, keď som si to celé nakreslil, tak je celkom jednoznačne McLaren. To bude nádherný súboj medzi Ricciardom a Norrisom a pri Norrisovi mám hviezdičku. Podobne ako pri Perezovi, Okonovi, Gaslym, že toto bude rozhodujúca sezóna, ktorá nám presne ukáže, ktorým smerom pôjde ich kariéra. Papierovo Lando Norris zabývaný v McLarene, ale Ricciardo s celým spektrom skúseností, ktoré už má, a paradoxne Norrisovou nevýhodou je skutočnosť, že prechádzajú na Mercedes pohonu jednotku, čiže ani on ju nepozná. Ricciardo sa rozlúčil po dlhých rokoch s Renaultom. A myslím si, že tá motivácia na obidvoch stranách, aj keď bude tam strašne veľa úsmevov, gegov a srandy, ja si myslím, že tu by to mohlo pokojne aj zaiskriť. No, ja si myslím, že už sa k tomu trošku schyluje, pretože když sa podívame i na vyjádření Landa Norrise o tom, že vlastne už by sociální sítě neměl brát tak ako veľkou srandu a celkově by k Formule 1 neměl přestupovat ako sranda, měl by začít být mnohem vážnější a chce být mnohem vážnější, protože on cítí ten tlak. Protože pokud vedle sebe máte dva mladý kluky, tak je to sranda, jdete prostě po sobě, znáte se z těch juniorských kategorií, takže je to pohoda. Není to něco, co by bylo úplně nějak jinak, jenomže v tuhle chvíli samozřejmě už to začíná být složitější, protože přichází někdo, kdo opravdu má zkušenosti, má vítězství v závodech, má opravdu ten statut toho A-pilota, dejme tomu, úplně toho nejrychlejšího, takže si myslím, že tam sám Norris cítí, že ten tlak tam bude a bude sám pod tlakem, bude muset dávat ty výkony. A hlavně přesně, jak říkáš, ta změna na Mercedes je podle mě něco, co Ricciardovi skvěle vychází, s ohledem na to, že on není ve stejné pozici třeba jako Ocon a Alonso, kdy vlastně to auto se v podstatě moc nemění, jenom se posouvá, vyvíjí, a to byl taky ten jeden z těch typů, proč já jsem říkal, že si myslím, že Ocon možná bude rychlejší než Alonso v prvních několika závodech, kdežto u Ricciarda s Norrisem díky tomu, že vlastně McLaren bude
úplně o něčem jiným přestavěný, dost nadivoko přestavěný ještě k tomu, protože to bylo všechno na takové jako výjimky, vlastně na základě toho, že to nového systému to bylo hodně takový dost divoký ta přestavba, takže Bůh ví, co z toho bude, jestli to auto vůbec bude fungovat. No a najednou tam přijde prostě extrémně zkušený kluk oproti Norrisovi, který ty zkušenosti nemá. Tam si myslím, že opravdu by to mohlo klidně jiskřit a nemusela by tam být úplně nějaká ta kamarádská atmosféra, i když ani jeden z nich není nějakým způsobem agresivní a takový nemá v sobě tu rivalitu velkou. Tak myslím si, že to, co jsme viděli v předchozích letech se Sainzem, tak tam nebude. Mm-hmm. Bromance. Ja opäť dávam do pozornosti aj Q4, síce prišli o Alexa Albona, ja sa strašne teším, kedy Leclerc, Russell a tretí je Norris. To nebude videohra, ale budú sa stretávať v ostrých súbojoch na trati. Už sme taký nádych mali, nehúčali po sebe po vysielačkách, ale v momente, keď idete o víťazstvo, o tituly, tak sa to veľmi rýchlo môže zmeniť a vieme aj v tomto štartovom rošte ukázať viacero priateľstiev, ktoré proste skrachovali. Ale taký je niekedy proste vrcholný motorsport. Ty ako šéf McLarenu máš trošku menej kill ako Zak Brown, ale kto by bol tímová jednotka? Určil by si ju pred štartom sezóny? Určite ne. Určite ne, pretože v ten moment to strašne ničí morálku. Ničí to morálku i v samotným tom týmu. Myslím si, že oni to nebudou chtít určit a hlavně ten tým toho má strašně moc před sebou. Oni nejsou dominantní tým, který by měl možnost v tuhle chvíli nějakým způsobem už určovat si, kdo bude jedničkou, kdo bude dvojkou, až by byli na nějaký jasný cestě k nějakému jakoby vývoji přesně daným, že za dva roky získají titul. Oni jsou v tuhle chvíli na krásném vzestupu a potřebují oba dva ty piloty. Oni potřebují oba dva na 100% a musí vytvořit mezi nimi vlastně kamarádskou atmosféru a udržet jí, aby ty piloti spolu spolupracovali. Protože pokud oni pojedou proti sobě, tak ten tým se nikdy nikam neposune. Oni musí táhnout za jeden provoz a spolupracovat v uvozovkách, spolupracovat, aby opravdu se posouvali a jednoho dne dotáhli McLaren na ty příčky nejvyšší, nebo alespoň za Mercedes, kde mají k tomu prostě už v tuhle chvíli všechny nástroje. Doteď je neměli a v tuhle chvíli už je to čistě na McLarenu. Nemají žádnou možnost na nic se vymlouvat. Nemůžou říct, že mají pomalý motor. V tuhle chvíli mají motor z mistrovského auta. Možná trošku pomalejší, ale není to prostě něco jiného. To znamená, že je to čistě o té práci toho týmu, jak to zvládnou v rámci toho managementu. Mají super pilota se super zkušenostmi, který má tu rychlost a dokázal to. A mají k tomu mladíka, který prostě se od něj může hodně naučit, ale musí fungovat jako jeden tým. Spolupráce je základ a som na to zvedavý, pretože medzi Norrisom a Sainzom to fungovalo dokonca vo viacerých veľkých cenách, takže jeden sa obetoval a doslova brzdil napríklad konkurentov. Lando Norris sa tuším v Monaku tak obetoval, že vybrzdil, neviem, či štyroch súperov a Carlos Sainz bol vďaka tomu vo výhodnej pozícii. Takže keby sa to dialo na špici, samozrejme aj mediálna pozornosť by bola o dosť väčšia. Plynulo prejdeme k Alpine, čo je dosť taký veľký otáznik aj vzhľadom na zmenenú tú štruktúru. Veľký otáznik Fernando Alonso, to bude jeden z veľkých mikropríbehov. Esteban Ocon v rovnakej pozícii, dovolím si povedať, ako Lando Norris. Čo sa týka Williamsu, tam je to jednoznačné, Russell s Latifim. Hviezdičku mám aj pri mene Antonio Giovinazzi a versus Kimi Raikkonen, pretože tam to bolo také, že každý chvíľu ťahal pílku, ale nebola to veľká sláva a viacerí sa zhodujeme asi, že Giovinazzi teda trošku presluhuje. Som zvedavý, či sa dokáže ešte udržať. A zostali nám ešte tri týmy. Alfa Tauri. Pierre Gasly už so statusom víťazného jazdca, ktorý, mám tam hviezdičku, táto sezóna opäť bude kľúčová. Proti nemu mladučký japonský nováčik Yuki Tsunoda, ktorý testuje o 106 v Imole pred pár dňami, teraz v Mizáne. Takže s tou podporou Hondy je tam naozaj obrovská snaha a mladý Yuki naznačil teda veľmi slušný potenciál. Niektorí dokonca hovoria, jeho bývalý šéf v Karline, že on je na úrovni Verstappena a že v druhej polke sezóny, že Gasly ho zotrie. Kto vlastne, mal by byť Gasly v strese? S tým, že pozor, toto je kľúčový rok a keď ťa porazí náhodou mladučký, pomerne stále neznámy jazdec, tak tvoja kariéra môže byť rýchlo na váškach.
No je to otázka. Na jednu stranu myslím si, že tyhle kluci minimálně teda v Alfa Tauri, tam si myslím, že člověk nemá nikdy žádnou jistotu, tak v těch středopolových týmech je to v podstatě takový a zádu samozřejmě, tak je to takový ten moment toho, že vy každý rok berete jako poslední. V podstatě každý závod byste měli brát jako poslední, protože tam nic není garantovaného. A myslím si, že vlastně v konečné fázi, když se podíváme na ten předchozí rok, tak Kvyat Gasly papírově, nebo respektive ani ne tak papírově, ale spíš pocitově a tak, jak to mělo být na základě toho, že Red Bull se v podstatě chtěl zbavit Gaslyho, tak měl zůstat Kvyat tuhle sezónu, ale díky tomu, že Gasly prostě zazářil a jezdil skvělý výsledky, tak vy ho nemůžete vyhodit. Takže on si to vlastně vyjezdil doslova na základě těch dobrých výsledků, si prodloužil život a kariéru ve Formule 1 o další rok. A to je podle mě to, co jasně jakoby odpovídá na tu otázku, že vy musíte prostě k tomu přistupovat tak, jako kdyby to byl poslední rok a když ty výsledky budou dobrý, pokračujete. Když budou průměrný nebo podprůměrný, tak v podstatě vás hned vyhodí a nahradí. Akorát, že, co jsem k tomu přesně chtěl dodat, je, kým by měl být Gasly nahrazen v tuhle chvíli, protože Tsunodu oni samozřejmě vytáhli na základě Hondy a popravdě já o něm nejsem tak přesvědčený. Není to kluk, který bych si říkal, že přesně bude stejný jako Verstappen. To musím říct, že je zajímavý tvrzení, ale už i po tom, co jsem teďka koukal na několik dalších videí, třeba právě z Imoly nebo z Mizána, když tam jezdil, tak podle mě to etablování na Formule 1 pro něj bude podle mě mnohem těžší. Protože já jsem měl možnost závodit ze spoustu takhle Japonců, Číňanů, právě těch Aziatů, dejme tomu, a oni mají jinou tu mentalitu, jinak fungují, prostě jinak fungují v tom autě a velmi dobře zvládají ty juniorské kategorie, kdy na vás není naskládáno příliš mnoho takového toho vlastního rozhodování. Oni dostanou pokyn a plnějí to, takový kamikadze trošku, řeknete a pak všechno funguje, ale ve chvíli, kdy už to začíná být soubor těch věcí a už to je hodně a musíte do toho dávat to vlastní invenci a nějakým způsobem sami se rozhodovat, tak v ten moment je to pro ně složitější a složitější. Protože oni mají hodně jako ten přímočarej přístup k tomu a hlavně většinou chtějí mít nad sebou nějakou autoritu, která jim vlastně odpovídá za to rozhodování. A tohle podle mě já u něho vidím jako takovou v uvozovkách brzdu, která ho bude zpomalovat ze začátku. Třeba ji dokáže překročit a dokáže se zlepšit a opravdu bude ten japonský zabiják, ale jak říkám, zatím mi to tak nepřijde, myslím si, že Gasly v tuhle chvíli bude rychlejší jako. No, tu je fotečka malého Yukiho z roku 2007, keď bol očarený na veľkej cene Japonska vo Fuji. A hovorí si, že Lewis Hamilton to je pilot, z ktorého by som chcel napodobniť, s ktorým by som chcel pretekať rovnako Fernando Alonso a v aktuálnom rozhovore pridal aj Maxa Verstappena. Neoficiálne je to rok, kedy sa Yukimu zastavil rast, tak pevne verím, že tú autosedačku mu v Alfa Tauri pripravili dobrú. Držím mu palce. Ono je vždy fajn, keď príde proste mladý supertalent a už tu proste máme. Máme tu Verstappena, máme tu Leclerca, máme tu Okona, Russella a stále môže prísť niekto mladší, takže v tomto je to určite vzrušujúce. Plynule prejdeme do týmu Haas, ktorý podľa mňa môže byť takisto taký ten peprný, pretože tam sa stretávajú dva elementy a ja by som to skúsil povedať tak možno strašne zjednodušene. Na jednej strane je to pilot Nikita Mazepin, ktorý platí účty, platí ten tým a na druhej strane je Mick Schumacher, sympaťák, ktorému fandí celý svet, zatiaľ čo Mazepina neznášajú, ktorý je vlastne ten antikrist. To bude zaujímavý, to bude rozhodne zaujímavý, ale hlavne bude to podľa mňa dosť náročný, myslím si, pro Schumachera speciálne, podľa mňa, pretože Mazepin, ačkoliv ho všichni nenávidí a všichni ho mají zaplatit, si ho, jestli on není pomalej. On je opravdu docela rychlej ten kluk a hlavně díky tomu, jak on má takovou tu nebojácnou povahu, on si prostě jde za tím svým úplně natvrdo přes mrtvoly a dělá show, myslím samozřejmě pominu nějakou instagramovou, která je hloupá, ale dělá show na té trati. On dokáže, když má dobrý den, krásně předjíždět, agresivně, ale čistě a dává to tam moc dobře. Sem tam mu to ulítne, to je pravda, ale je to něco, co vlastně z části mě připomíná Maxe Verstappena, že on prostě se nebojí toho, on to tam dává i za cenu toho, že se na něj budou ukazovat prstem, tak vlastně paradoxně, když se podíváme na Maxe Verstappena, v začátku si všichni na něj ukazovali prstem a říkali, když je to magor, on je blázen totální, ale stejně ho všichni měli rádi, což
je o tom jenom vlastně jakoby několikrát zazářit a v ten moment na vás vlastně můžou koukat všichni úplně jinak. A to je podle mě z pohledu Mazepina něco podobného. Jemu, kdyby se povedlo několik pěkných výsledků, tak taky spousta lidí na něj najednou otočí ten názor a můžou na něj koukat dobře. A to je podle mě něco, co podle mě v tuhle chvíli je pro Mika Schumachera dost těžký, protože budou ve stejném autě. Mazepin je rychlej, navíc to vypadá tak, že by jednoho dne starý táta Mazepin mohl koupit celý tým, nebo minimálně tam bude dát hodně peněz, to znamená, že samozřejmě oni budou mít stejnou techniku a to je podle mě něco, kde opravdu Mik bude muset zabrat, aby ho porazil a musí ho porazit podle mě, pokud chce, aby si udržel vlastně takovýto dobrý renomé, tak ho musí porazit docela hodně, protože vlastně ten pocit, který vy z Mazepina máte, tak se říká, teď je platící jezdec, toho prostě Schumacher musí úplně zajezdit. Ale nedej bože, kdyby oni se střídali prostě v těch výsledcích. Jeden závod bude rychlejší Mazepin, jednou bude Šumy. Si řeknete, no tak to Šumy moc nepředved. Z mýho pohledu by to nebylo tak špatný, protože, jak říkám, Mazepin je rychlej, ale pro tu širokou veřejnost to nebude vlastně jako i dobrou vizitkou. To znamená, že Šumy určitě v tuhle chvíli je pod tlakem. Absolutne súhlasím a v tomto bude tá sezóna kúzelná, pretože tým, ako sa zatriaslo tým jazdeckým trhom, tak sa nám vytvorili úplne nové dvojičky, neznáme dvojičky, nové pohonné jednotky, nové týmy a mnohí jazdci začínajú vlastne v bode nula. Sú tu isté očakávania, ktoré sa nemusia naplniť a veľmi sa na to teším. Na záver tým Aston Martin. Inak vyzerá to, že marketingovo to budú mať zmáknuté Eňo Ňuňo, naozaj klobúk dole. Nebude to podľa všetkého len taký leda bolo tým. Vyzerá to na celkom jasnú stratégiu, aspoň takto, tak nejak pocitovo čítam. Ale Sebastian Vettel s novým aerodynamickým účesom chce reštartovať svoju kariéru a na druhej strane garáže je syn majiteľa. A opäť som sa zamyslel nad tým, že či existuje nejaká možnosť, že by Stroll zdolal Vettela v priamom súboji. A druhá otázka, či Stroll, existuje nejaká možnosť, že by skončil v týme? Že jeho výkony, napríklad, že Vettel ho rozdupe pod čiernu zem, lebo všetci dúfajú, že Stroll má ešte priestor, stále je mladý, môže sa vyvíjať a že má ten potenciál. Ako ty vnímaš túto dvojičku? No ja si myslím teda, že v týmu neskončí, pretože hlavní motivací vlastne Lorence Strolla koupit tým, budovat tým, je to, že tam má vlastního syna. To si myslím, že je alfa omega ani netolik, že by opravdu tam přišel a chtěl by jenom mít tým ve Formuli 1, protože pokud by tam Lance Stroll nebyl, tak si myslím, že by se tohle vůbec nedělo. Takže myslím si, že opravdu ta kombinace zůstane ještě dlouho a Lawrence Stroll do toho bude dávat peníze, dokud tam ten mladej bude a dokud uvidí, že nebude mít pocit toho, že ten mladej má potenciál na to získat titul mistra světa nebo být slabnej, nebo tam už je otázka, co mají ten cíl, ale určitě tam zůstane. To, jestli ho Vettel nějakým způsobem rozdupe nebo zajezdí, já si myslím, že ono se to nebude o moc víc lišit, než to, co předváděl Pérez, protože ty výkony Péreze vždycky byly velmi dobrý. To prostě je nespochybnitelný fakt a ta jeho rychlost je velmi, velmi dobrá. Tam už opravdu se bavíme o mikrodetailech, když bych srovnával Pérez s Vettelem za mě. Takže už potom řešíme spíš věci, které mají přesah mimo to závodění, mimo tu závodní dráhu, které jsou pak důležitý právě v momentě, kdy se dostáváte do těch nejrychlejších týmů. Ale ve chvíli, kdy jste v těch středopolových týmech, těch středně velkých týmech, tak ty kvality ještě tolik nevidíte. Vy v podstatě, dá se říct, řešíte jenom to, co se děje na trati. Neřešíte to, jestli zvládá politiku, jestli musí dělat tohle, tamhle, to, ten tlak. Všeho je mnohem míň a to krásně může vidět právě na tom, jak tam je vlastně, například, jak se zachoval Gasly, když přišel do toho áčkového týmu. To je přesně ten rozdíl v tom. Takže vy vlastně řešíte pouze tu jízdu na té trati a tam Vettel s Pérezem budou velmi podobný, ne-li možná na tom bude Vettel v tuhle chvíli maličko hůř než Pérez, právě díky tomu, že přichází do té druhé ligy Formule 1, protože s druholigovým autem ve Formule 1 už nějaký pátek nejel, to znamená, že on si bude muset zvyknout na kompromisy, na to, že to funguje trochu jinak,
I když Ferrari minuloroční monopost tak byl téměř z druhé ligy, takže to bude nějak tak takový plácání furt stejný. Pro ně je strašně důležitý, aby zrestartoval vlastně tu vlastní hlavu a nedělal chyby a trošičku se vrátil do toho jeho tempa, do toho rytmu, který on zná, ale neočekávám najednou to, že by Vettel vyhrával závody a Stroll jezdil 16. To si myslím, že takovejhle rozdíl výkonnosti tam určitě nemůžeme čekat. No, čo sa inak týka tej minulej sezóny, tak Vettel obsadil 13. miesto medzi jednotlivcami. To je šílený. To naozaj, on zdolal Kviata, Hülkenberga a potom pilotov Alfa Romeo, Williamsu a Haasu. Takže strašidelná vizitka a samozrejme určite veľký tlak, uvidíme. Mnohí hovoria o tom, že práve ten čerstvý vzduch by mal Vettelovi pomôcť. Ja čítam viacero takých insiderov, ktorí majú obrovské očakávania od Aston Martinu, pretože bude veľmi hodnotnou kópiou minuloročného Mercedesu, ktorý mal veľký náskok, špeciálne v tej zadnej časti vozidla, takže uvidíme, počkajme si, nechajme sa prekvapiť. Zaujíma nás samozrejme váš názor, čo hovoríte na to veto Lewisa Hamiltona, čo hovoríte, kto sú vaše tie tímové jednotky, pokojne nám to napíšte do komentárov a skôr než Pepa zaspí, tak ešte si tu dajme si, čo sa týka obľúbeného nášho kalendára, nemáme nič nové, pretože situácia sa skomplikovala v Portugalsku, takže je možné, že v Bahrajne sa bude jazdiť dvakrát. Môžete si pomaličky podľa mňa zapisovať aj tie časy. Nebude sa štartovať 15.10, ale o 15.00 všetky tie európske veľké ceny. Takže to je aspoň taká drobná zmena. No a piatkové tréningy naozaj nebudú trvať 90 minút, ale iba 60. Čo je takisto veľmi nenápadná vec a hlavne, čo sa týka nastavovania monopostov, asi najmä tí nováčikovia, všetci, čo menili týmy, nebudú z úvodu veľmi nadšení. Tak je to samozřejmě půl hodina, která je znát. Na druhou stranu toho času je tam extrémně hodně. Vy když přicházíte z Formule 2, jak si říkáte, no to snad není možný, tolikhle času volného na trati s tolikem množství nových pneumatik. A to je prostě ráj. Vlastně v době, kdy ještě já jsem jezdil v GP2, tak my jsme měli v podstatě jenom jeden jediný trénink, který trval 40 minut, ale z toho jste měli pouze dvě sady nových pneumatik. A ty dvě sady nových pneumatik znamenaly, že vy jste vyjeli, dali jedno rychlé kolo, jedno pomalý a jedno rychlé. To znamená dvě rychlé kola na každý sadě pneumatik, to znamená čtyři rychlé kola, než jste šli do kvalifikace. Takže v podstatě teď samozřejmě už ty pravidla naštěstí se trošku zlepšily a F2 má dva tréninky, ale i tak toho času, který vy na té trati strávíte, je strašně málo v tom dobrým tempu. Takže tři tréninky, i když jsou teda takhle, dejme tomu, kratší, tak to je pořád ráj. Je to samozřejmě něco, co se vám hodí ve chvíli, kdy se učíte nový tratě, kde právě ty juniorské kategorie nezávodí, tak tam každá půl hodina je dobrá, ale toho času je tolik, že samozřejmě se s ním spokojený. Záverečná otázka, o slovo sa nám čo najhlasnejšie pomaličky hlási Stefano Domenicali, nástupca Chasea Careyho, nového šéfa F1. Aktuálne povedal, že nebudú, rozmýšľajú, že by otestovali niečo v tejto sezóne, keď už to v minulej to pohnojili, ale že neplánuje sa robiť, už normálne rozprávame jak hotentot. Už v pláne nie sú preteky s otočeným gridom, ale špekuluje sa nad sobotnými kvalifikačnými pretekmi. Ako to ty čítaš? Čo to vnímaš? Ako by to malo vyzerať? Ja pořád čekám, pretože tohle sú vždycky takový, mne príde, jak když sa niekto ráno probudí a řekne si sakra, poďme rýchle udělat změnu, tak něco vymyslíme, tak uděláme tohle. A pak sa o tom mluví a najednou sa príde na to, že to asi nemá takový efekt. A zase se to odloží, protože tohle je věc, kterou slyším už poslední 4 roky, jestli se nepletu, pořád dokola, zatím celou dobu nic a myslím si, že je to věc, která ani nepřijde, protože je tam spousta věcí, které najednou jsou na to navázané, které vy byste museli změnit, pozměnit, jinak udělat, domyslet, než to, že si prostě někdo tady vystřelí do vzduchu a řekne, ježiš, v sobotu budeme jezdit místo kvalifikace závod. Je to blbost, tam je prostě tolik věcí, které se musí dotáhnout do konce. A najednou si řeknete, sakra, toho je fakt tolik, no,
No dobře, tak o tom zase nebudeme tolik mluvit a ono to zase vyšumí. Tak opäť jedna z tých hádanok. Sme veľmi zvedaví, ako to celé dopadne, ale každopádne sezóna sa pomaličky, ale isto blíži. Toto bol taký špeciálny, mimoriadny Ice King. Priatelia, priateľky, fanúšikovia, diváci, poslucháči, hlavne pevné zdravie, lebo to je úplne najdôležitejšie v tejto dobe. Nielen to fyzické, ale aj to mentálne. Dávajte si na seba pozor. Pozdravujem vás, Števo a Pepa. Mějte se krásně.